Čau, v dnešním videu si ukážeme, jak nabindovat Tiny Hawk AS, může to být i Tiny Hawk 2, na základní ovladač, který je v dronesetu RTF. Takže, prvně si teda ukážeme, kde je bindovací tlačítko. To bindovací tlačítko je přesně tady. Já ho teď nebudu mačkat, ale vlastně je to tady, ale dá se takhle mačkat rámem. Vidíte, že ten rám je pohyblivý. Já ho nechci mačkat, protože kdybych to mačkal teď, tak už se mi to hodí do bind modu, já vám to chci ukázat, až se to zapne. Takže, připojím si baterku, dron se tady rozbliká a vidíme tady dvě diody, které se střídají, je to červená a modrá a blikají různě. Teď já tady zmáčknu bindovací tlačítko tím rámem a podržím chvíli, až se mi vlastně ta modrá dioda rozsvítí tak jako stále, že už nebliká. Bliká ta vedle, ale ta modrá jako svítí furt. K tomu si zapnu ovladač. A teď stisknu tyhle dvě trimovací tlačítka a podržím je chvíli, dokud se mi nerozbliká i to modrý na tom dronovi. Tak ono by se mělo i tady rozsvítit. Jo, tady se už rozsvítila červená uvnitř, ono to není moc vidět, ale rozsvítila se tam červená a tady se mi už rozblikala i ta modrá, která předtím svítila stále, teď bliká modrá. To znamená, že dron je spárovaný a můžeme jít lítat. Může se vám stát taková věc, vždycky když to se všechno povede, tak je dobrý všechno vypnout a znova zapnout. Nicméně může se vám stát taková věc, že dron bude mít přehozený ovládání, že vlastně tohle bude náklon drona a tohle bude speed, jakože rychlost vrtulí. To si jednoduše přehodíte v Betaflight konfigurátoru, připojíte si drona k počítači, stáhnete si Betaflight konfigurátor, tady už ho mám připojený a jo, že moc to špatně načtený, ale je to prostě ten dron, když s ním hejbu. Tak a půjdu tady do receiver, ještě si teda jenom, aby mi to fungovalo, tak si zapnu, tak si připojím drona k baterce a ještě si tady zapnu ovladač. A teďka on, když tady hejbu tím throttle, což je tady ta páčka, tak se mi tady hejbe throttle. Kdybych to měl hozený v, třeba dám tady First Sky, save. Ne, tak to bylo v tom spektru. Jo, v tomhle. Tak vlastně je to přehozený, že vidíte, že pitch se hejbe a já hejbu páčkou throttle a pitchem, když hejbu, tak se hejbe throttle, že to je vlastně přeházený. Takže je důležitý to mít v defaultu. A dát tady save. Tím pádem teď už to všechno funguje. Má všechno vypnu a můžeme pak lítat. Díky. Čau.